V Praze můžeme najít přes stovku studánek, které se nachází v lesích na okraji města, ale i v centru metropole. Na území hlavního města Prahy je registrovaných asi 130 studánek. Můžeme je najít na webu Prahy, pražské studánky, a tam si můžeme každý najít podle své městské části. Asi takový tři základní typy studánek. Jedny studánky je to vlastně jenom takový vývěr v krajině, kde třeba je to bahniště jenom, kde třeba najdeme divoký prasata. Druhý takový typ studánek jsou takový jednoduchý stavby, jako je třeba tady ta Urešova studánka. A třetí typ to jsou takový ty, třeba jako jsou na Petříně, v Lysolajích nebo v Chuchli, kde už jsou takové plnohodnotné stavby. Studánka v pražských Kunraticích byla několik let v dezolátním stavu. My jsme ji opravovali v loni, byla to jenom taková betonová krechlička, taková betonová jímka, z které vytékala voda karse zrezlou trubku. Potom jsme tady našli tři prameny, takže všechny tři prameny jsou podchycené do tří skruží a voda vlastně vytýká takovým jakoby dřekulatým nebo děravým klackem. A je to celý zasypaný, takže vlastně to ani není vidět. Zůstává jako ten přírodní charakter celý studánky, takže ten beton jsme schovali. Nejvíce studánek můžeme nalézt na východě města. Na prameny je bohatá modřanská rokle nebo divoká šárka.